Horst a Pepin objevují svět. Takže ahoj, zdravím. Víte, já a Horst, jako já a Pepin a Horst jsme chtěli říct, že nevíme o žádných krádežích na této škole a že lidi jako říkali, že za to prej můžem nebo co, ale já o ničem nevím a nikdy jsem v ničem neměl prsty, jestli mi rozumíte. Já nikdy bych nic nešmajc, já jsem se v této škole staral o naprosto perfektní fungování úplně všeho. Teď já upozorňoval na mídílka, který chybějí, nebo na málo toaleťáku na základ. Chceš pomoct? Ne, pojď. Prostě my, že bychom něco kradli, to se musíte... To se mě už bolej záda. Jako fakt hrozně. Co ještě zbývá, ty lavice? No, ještě ty lavice. Jo, vymeš to chvilku to kecání? Jo. Dobře, vem to. Víte, ta škola to je něco pro nás jako domov, no. My to tu máme rádi a... Bacha, spadá z nějaký věci. A to je v pohodě, to prodáme všechno. Takže my máme rádi pana ředitele, zástupce, lidi, co jsou tady. No hele, ty to víš... Židličky taky? Židličky jen taky, no. Já potřebuju do kavárny, jo? Stačí dvě, ne? Ne, vem všechny. Všechny? Máme tam 100 míst. 100 míst. Tak to no. No, takže, abych to jako rozumně ukončil, prostě my dva s Horstem bychom nikdy nic, všichni jsou na ty hodiny. No jasně, no. A jsou pravý roleXky, nebo? Já myslím, že to bylo Omegy. Omegy! Ne, my bychom nikdy nic, jako leda, že bychom byli ve finanční tísni, nebo Dělej, a tyhle židle tady taky ne. No, prostě my nikdy.